Strana 33, cvičení 1b, přečteme si zadání. Narýsujte čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 5 cm. Sestrojte úhlopříčky čtverce a jejich průsečík označte T. Vypište všechny pravouhlé trojuhelníky, které vznikly. Tak si uděláme náčrtek. Máme narýsovat čtverec, tak něco, co se podobá čtverci. Připomenu si, že čtverec má všechny vnitřní úhly pravé. Čtverec ABCD Vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. Znám délku strany AB 5 cm, ale jedná se o čtverec, takže znám všechny strany. Délky všech stran 5 cm. Tak náčrtek, sestrojte úhlo příčky čtverce... Úhlopříčky to jsou spojnice protilehlých vrcholů, takže jedna úhlopříčka AC, druhá úhlopříčka BD nebo DB, takhle, no teda to je klikatina. A jejich průsečík označte T. Tak. Co víme o úhlopříčkách? Ve čtverci, že se půlí, ale že taky i tady jsou pravé úhly, protože až budeme vypisovat v zápise všechny pravouhlé trojuhelníky, tak se nám tato znalost bude hodit. Čtverců jsme narýsovali hodně, tak se pustíme zrovna do konstrukce. Tak, čím začneme? Začneme tady tou stranou AB, tak narýsujeme úsečku a ta úsečka má délku 5 cm. Tak a to je strana A. B, tak nyní vstyčíme dvě kolmice, za pomocí trojuhelníku s ryskou, čili kolmici v bodě A. Tak ještě. Ne, ne, to musím zpátky přesně k tomu bodu. Kolmici v bodě A. A když už mě tady takhle krásně ten trojuhelník leží, tak i tro kolmici v bodě. B, nyní se vrátím k pravítku a nanesu 5 cm tady na tu kolmici. A když už mám to pravítko takhle postavené, tak ještě 5 cm sem. No a nyní tak dorysuji ty body. Tak, popíšu vrcholy, vrchol D, vrchol C a nyní se můžu ještě přesvědčit, jak jsem přesně takhle rysoval. Tak, výborně, 5 cm, krásně. Tak a dorysujeme stranu. Máme narýsovaný čtverec a nyní ty úhlo takže úhlo a C tak ještě možná blíž k tomu bodu. Tak a nyní úhlo DB, tak a průsečí těchto úhlo je bod T. No, a máme vypisovat všechny pravouhlé trojuhelníky. Takže tady jsou dva typy pravých úhel, úhlů. Pravé úhly u vrcholů toho čtverce a pravé úhly tady u toho průsečíku. Tak já začnu s těmi pravouhlými trojuhelníky, těmi velkými. Takže trojuhelník A, Další je pravý úhel, je u vrcholu C, B, C, D, takže trojuhelník B, C, D, Vr pravý úhel u vrcholu D, C, D, A se jmenuje tento trojuhelník, C, D, A a ještě tady pravý úhel u vrcholu A, čili trojuhelník D, A, B, trojuhelník D a B. Tak to byly ty velké trojuhelníky a teď ty malé pravouhlé trojuhelníky. Tak ty napíšu do druhého řádku. Tak tady je pravý úhel, takže trojuhelník BTA. BTA je dobré, když ten pravý úhel je u toho vrcholu, který je uprostřed, když to takhle pojmenováváme. Takže tady tenhle ten trojuhelník CTB, CTB, když to pojmenujete jinak, tak se taky nic nestane. Teďka tady ten malý trojuhelník DTC, DTC, na ještě ten poslední, čtvrtý, A, T, D, trojuhelník. A, T, D. A já jsem teď zvědav, jak pojmenovali ty trojuhelníky oni. Jo, přesně tak jako my. Tady jsou ty pravé úhly uprostřed a tady jsou také pravé úhly uprostřed, nebo ty vrcholy, u kterých jsou pravé úhly. Tak na rýsování to není úplně náročné cvičení, ale při vyhledávání těch pravouhlých trojuhelníků je potřeba si uvědomit, že v v tomto příkladu jsme měli dva druhy pravouhlých trojuhelníků. Ty velké, kdy byly pravé úhly u vrcholu nebo při vrcholech, a ty malé, kdy je pravý úhel při té spojnici nebo při tom průsečíku těch uhlopříček.